Tak ahoj, my jsme tým TCF Bites, já jsem Radek, vedle mě je Franta. Zdravím. Přijeli jsme na Winter Cup z toho důvodu, že jsme si chtěli vyzkoušet závody v extrémním počasí a že to počasí tady extrémní je, o tom není pochyb. Sakramenský. První kolo jsme seděli na trojce, což nás všichni přesvědčovali o tom, že to je jedno z nejlepších míst. My jsme se přesvědčili sami o tom, že to pravda není, protože ty ryby jsme tam neměli, byli jsme teda rádi, že jsme nějaký záběr udělali, bohužel smůly jsme měli tolik, že hned první ryba, krásný kapr, nám spadnul 2 metry od podběráku, pak jsme šli 2 záběry do prázdna, jinak jsme prakticky kontakt s rybou vůbec neměli. Dalším paradoxem na tohle počasí, ať jsme zkoušeli návnady, jaký chtěli, tak i když jsme dali malinkou kuličku nebo samotnou plovku, ty záběry nepřicházely a paradoxně přišel záběr na 20 kouli se 14 mm plovkou. Teď jsme se přesunuli na 13, tady chytal v prvním kole Karel Nikl. V Karlovi se tady nepodařilo nic, pro nás je to výzva, protože nachytat na místě, na kterým nenachytal takový člověk, jako je Karel, by bylo super, i když víme sami dobře, že asi to bude hodně těžký. Co nám tady zatím fungovalo na ty naše záběry, tak byla 20 mm kulička Heretiku, sardinka za 14 mm plovkou Broskev. Na tu přišly vlastně 2 záběry, jeden nám přišel na peletu, ale jinak pereme se s tím, jak můžeme. Teď tam jsme byli na první poločas jsme byli v závětří trochu. Teď teda jsme se dostali na takovou větrnou hůrku, celou dobu nám tady fouká. Zima je tu jak v ruském filmu. Takže doufáme, že aspoň v noci se třeba něco povede. Paradoxně nám tady chybí náš článek, 3. a to je moje žena Gabča. Aspoň by tady bylo u našeho týmu něco hezkého na koukání. No tak nezlob se, Fando, ale je to tak. No, ale ta bohužel z pracovních důvodů nemohla, no. Chybí nám tu. Ale zase drží nám palce a je spousta lidí, kteří nás podporují, ať už na Facebooku, SMS-kama, telefonama. Drží nám palce a my jsme jim za to opravdu vděční a doufáme, že je nesklameme a že se nám aspoň něco podaří. Jinak tady na pískovně Roudnice jsme vlastně úplně poprvé. Byl jsem se tady teda podívat, ale nikdy jsem tu nechytal. Z čeho jsem teda hodně překvapený, tak je perfektní zázemí, protože ty chatičky, to je luxus. To klobouk dolů teda. Vytápěný, pak se tady o nás starají, jídlo úplně fantastický, zjistili jsme, že teda tady rozhodně nezhubneme. To teda ne. A to, jak tady funguje tým rozhodčích a celkově online přenosy, fakt super. Myslím si, že se to Mírovi a Ondrovi povedlo a my budeme jenom doufat, že se dostaneme na příští ročník taky, no. A jo, abych nezapomněl, samozřejmě nebejt hlavního kameramana a pouhé obsluhy fotovrtulníku, Buldíka. Tak by nebyly tyhle záběry. Tyhle závody by nebyly to, co jsou. Je to fakt skvělý. Máš pravdu, máš pravdu!
Takže my bychom se s váma chtěli rozloučit. Držte nám palce, dál nás podporujte a doufáme, že vás nesklameme a že se nám aspoň něco málo povede. Mějte se krásně. Díky, Ahoj. ahoj.